Takže ahoj, já tě moc vítám u dnešního webináře na téma sebevědomí v podnikání pro ženy. Dala jsem tomu takový podtitul Od pochybností k výdělečnému biznisu, protože o to tady dneska půjde. O to, abych ti vysvětlila, že na to fakt máš a že to sebevědomí je základ nejenom každý ženy, ale hlavně každý úspěšný podnikatelky. Protože kdo jiný by ti měl věřit, když ne ty sama. Ale to si všechno dneska povíme. Co je teda cílem dnešního webináře? Chtěla bych ti pomoct zvládnout prvotní nejistoty a začátky ve tvém podnikání. Chci ti dodat odvahu a sebevědomí, nabízet tvoje služby nebo produkty světu, protože za to určitě stojí. Ukážu ti, jak získat první klienty a klidně uzavřít biznis hned na první schůzce a propojíme inspiraci s praxí. Budu s tebou průběžně prvně na začátku, ale potom i průběžně sdílet můj příběh, hlavně moje chyby, co jsem se za tu dobu naučila a prostě nasdílím s tebou všechno, co vím ze své praxe z hlediska toho sebevědomí, co by ti mohlo pomoct. Co ti teda dneska čeká? Na úvod začneme mým příběhem, podělím se s tebou o svoje fakt chyby, jako velký, malý, střední, který ti ušetří léta tápání a co si budeme taky spoustu peněz. Podíváme se na to, co nám vlastně vůbec brání začít podnikat, protože i já jsem měla prostě spoustu bloků, považovala jsem se ještě přednedávnem, před x lety, za totálně korporátního člověka, který jako v životě podnikat nebude. Měla jsem hrozný strach přejít na volnou nohu, měla jsem strach změnit kariéru, a bála jsem se, že přijdu o peníze, že přijdu prostě o nějaký status, tak to si tady dneska všechno vysvětlíme, že to jsou jenom bloky ve tvý hlavě a že tomu úspěchu nic nebrání, vlastně jenom tvoje rozhodnutí. Budeme spolu budovat podnikatelský sebevědomí. Ukážu ti, jak na to, nějaké moje tipy, triky, protože je to daleko jednodušší, než si myslíš. Mrkneme taky na to, kde hledat první klienty, kde je vůbec jako najít, jak je oslovit a kdo by měl být ten tvůj ideální klient a kdo třeba úplně tvůj ideální klient není a koho úplně nechceš, aby byl prostě ve tvém klientském portfoliu. A na závěr se mrkneme na to, že sledující se opravdu nerovná kupující. A pokud teď rozjíždíš nějaký svůj malý Instagram nebo snažíš se rozjet to, aby tam bylo víc a víc sledujících a nedaří se ti to, tak se ti pokusím dneska vysvětlit, že to není možná to nejdůležitější, ty lajky a to, jestli jako extrémně rychle ti přibývají sledující. Daleko důležitější je ta kvalita vztahu, kterou buduješ se svým publikem. Ale to si všechno dneska povíme. Začneme mým příběhem. Prostě od toho se musíme odpíchnout, protože si myslím, že možná mě znáš z Instagramu, možná mě znáš z linkáče, možná mě dneska vidíš úplně poprvé. Nevíš, co jsem zač, tak aby jsme si to tak nějak sjednotili, tu startovací čáru. Ale pokud už si o mě někdy slyšela, tak máš možná pocit, nebo získala jsi nějaký pocit v průběhu sledování té mý cesty, když já se snažím být dost transparentní a autentická, tak i tak jsem možná někdy v tobě vyvolala pocit, že jo, téhletý holce se daří, tyjo, tam měla fakt kliku, tam měla fakt štěstí, jakože bylo to takhle přes noc a prostě ty úspěchy, který slaví třeba každý týden, každý měsíc, tak fakt přišly sami od sebe. Hele, fakt jako nepřišli, jo. Začneme tím, co se nepovedlo. Já vím, že většinou se lidi jako prezentujou tím, co se povedlo, těma svýma úspěchama. Já bych to chtěla dneska trochu otočit a fakt poukázat na to, kolik věcí mně se jako nepovedlo. A to je tady jenom výseč na jednom slajdu, protože toho bylo daleko víc. I se k tomu potom v průběhu času dostaneme. To by mohla o tom být jakoby samostatná prezentace a samostatný webinář na téma, co všechno se Verče nepovedlo, ale já jsem to chtěla jakoby zúžit a vypíchnout fakt takový ty nejdůležitější kiksy a věci, které si myslím, že je dobrý, abys věděla, minimálně takhle pro začátek. První. Já jsem si založila svůj první blog, protože já jsem celkem udělala asi 3 nebo 4 weby. Založila jsem si ho v roce 2015. Tenkrát na platformě Blogger. Nikdo na ten blog nechodil. Já jsem tenkrát sledovala ještě statistiky přímo přes Blogger, vůbec jsem nevěděla, že mám mít něco jako Google Analytics, prostě to, jako byla jsem v tom absolutně neznalá. A myslela jsem si, že když si jako založím ten blogísek, který v té době měla snad každá mileniálka, že mi tam jako lidi budou chodit, jako proč by mi tam chodili. Nehledě na to, že můj první článek byla básnička, jakože fakt trapas. Můžete se na ten blog podívat, já tam doteďka všechny ty staré články v archivu mám a je to fakt jako au, jo. Nicméně před 10 lety tohle byl můj start, kdy já jsem začínala vůbec jako pronikat do světa onlineu. A nedělala jsem to zdaleka kvůli tomu, že jsem chtěla být slavná. Mě tohle jako vůbec
vůbec nenapadlo, že bych třeba jednou dobou mohla mít nějaký spolupráci, že bych mohla být třeba influencer, že bych mohla natáčet podcast, který budou poslouchat 100 000 lidí. To vůbec jsem v té hlavě neměla. Já jsem měla na začátku jenom to, že jsem chtěla dělat to, co mě baví. A to bych si strašně přála, abyste tam měli i vy, pokud teď jste na začátku, tak ten největší hnací motor nebude to, že jako jasně vidina nějakých peněz je vždycky skvělá nebo vidina nějakého úspěchu, ale vás by ta činnost měla primárně bavit, protože bude vám to trvat nějaký čas, než se vám začne dařit, než zažijete ten úspěch a prostě to, že je to vaše hobby nebo láska, že vás to baví, může být tím hnacím motorem takhle na úvod. V roce 2016 jsem přešla ze školství do bankovního sektoru. Prostě opouštěla jsem školství, já jsem v té době měla vystudovaný peďák, opravdu jsem se viděla ve školství. Prostě byla to moje velká láska a sen, ale velmi rychle jsem zjistila samozřejmě, že mě to prostě neuživí. Já jsem si v té době koupila byt na hypotéku, takže jsem přešla do korporátu, long story short. Vydržela jsem tam rok, jo, a chtěla jsem i v té bance budovat nějakou kariéru, chtěla jsem tam přejít do HR, nevyšlo to, protože jsem tam zažila bossing. Natočila jsem o tom podcast, kdyby to někoho zajímalo, tak si to můžete najít. V roce 2017 jsem odstartovala svoji kariéru v HR. Já jsem opouštěla banku, chtěla jsem i tak prostě dělat v HR, mě ten obor strašně lákal a našla jsem si práci personální agentuře, která byla mezinárodní. Přátelé, já jsem v té době jako angličtinu nějak jsem zvládala, ale jako neuměla jsem ani kváknout. Prostě měla jsem strach, měla jsem extrémní blok, že mi nikdo nebude rozumět, že to bude trapas. A teď si představte, že jsem prostě nastoupila do firmy, kdy jsme měli 30 interních zaměstnanců a prostě dalších asi 50, nebo víc externích z různých zemí. Jo? A někdy fakt opravdu těm lidem nebylo skoro rozumět. Už vůbec ne, když jsem volala třeba na IT podporu do Irska, tak to byla úplně jako katastrofa. A v té době já jsem měla podle mě sebevědomí, ať už jako pracovní nebo celkový, úplně na nejnižší úrovni. Já jsem se cítila jako totální nula. Měla jsem brutální imposter syndrom. Nastoupila jsem na pozici HR manažerky a říkala jsem si, to je otázka času, než někdo jako rozklíčuje. Že já jsem úplně neschopná, že ty věci neumím. Samozřejmě, že jsem je neuměla, že jsem byla totální junior. Ale pro mě minimálně tato pracovní zkušenost byla obrovským akcelerátorem právě z hlediska mého sebevědomí, z hlediska nějakého know-how a z hlediska sebeprosazování. Ale zvorala jsem tam strašně moc věcí, jo. V roce 2018, o rok později, nebyl to ani celý rok, jsem zvorala daně prakticky celý firmě. Prostě daňový přiznání a roční zúčtování daní, totálně jsem to pokašila celý firmě. Byl to obrovský průšvih, ze kterého jsem myslela, že jako dostanu vyhazov, že to skončí celá moje kariéra v HR. Naštěstí tak nestalo, zůstala jsem tam ještě dalších pár let, ale hrozně jsem se z toho ponaučila. Krom toho, že jsem zjistila spoustu věcí ze světa daní, jsem se naučila komunikovat s naštvanýma lidma, což v práci je skill, který je skvělej. A extrémně mi to i potom pomohlo vyjednávat s naštvanýma klientama, dostávat je na svoji stranu, přesvědčovat je o tom, že něco umím, nebo že prostě se ty věci dají řešit. V tomhle to mě to neskutečně posunulo. Takže i když byste si na první dobrou řekli, ty brďo, průšvih jako prase, tak já jsem se snažila z něj opravdu vytěžit co nejvíc a troufám si říct, že se mi to povedlo. V roce 2019 spouštím spolu s jinou blogerkou koncept Coffee Talku, takových offline eventů, budeme se o nich ještě bavit. Ten koncept umřel za pár měsíců, prostě moc dlouho nevydržel. Já jsem si říkala, Bůh ví, jak dlouho to budeme dělat, nevydrželo to. Záhy v roce 2019 spouštím Patreon, který v té době tady v České republice skoro nikdo neměl. Dostala jsem za to neuvěřitelný hejt na sociálních sítích, co si dovolu vybírat peníze za nějaký obsah navíc bonusovej. Ten Patreon jsem zvládla budovat jenom pár měsíců. Tato vlna v roce 2019 odstartovala obří vlnu hejtu na moji osobu na sociálních sítích, která pokračovala přes rok 2020, kdy jsem spustila e-shop z Coffee Talks a chtěla jsem prostě dělat vlastně svoje eventy, už bez té holčiny a uskutečnili se jenom 2, protože přišel covid a ten koncept prostě do pár měsíců umřel. Já jsem v té době byla v pozici, kdy jsem chtěla přejít právě z korporátu, z té HR agentury na volnou nohu. Dokonce jsem o tom natočila podcast, už jsem měla prostě podanou výpověď, ta výpověď běžela, přišel covid a všechno se změnilo. Já jsem v práci zůstala, protože jsem měla na krku hypotéku, s prosíkem jsem se vracela, prostě prstíčkem jsem hrabala, abych tam mohla být, abych se stejně za 3 nebo za 4 měsíce brutálně sesypala z přetížení a stejně ve finále odešla. V roce 2022 spouštím Kontext, což je teď projekt, se kterým vás tak jakoby seznamuju v rámci tohohle webináře, který bude mít pod sebou jakoby několik vzdělávacích webinářů a různých programů.
A v té době to ještě vůbec nemělo jakoby tuhle podobu, jo. Pro mě to bylo něco mýho vlastního, chtěla jsem prostě z toho vybudovat nějakou třeba digitální agenturu, jo. Prostě neměla jsem úplně v hlavě přesně, co by to mělo být. A ze začátku to opravdu byl jenom prostor, kde jsem prezentovala svoje služby a psala vzdělávací články, kde jsem se snažila předat know-how nějakým začínajícím copywriterům. Měsíc na to, co jsem to spustila, jsem zjistila, že jsem těhotná a začala jsem mít brutální nevolnosti, které se mě držely do 16. týdne, kde já jsem opravdu jako zvracela každý den několik hodin a ten koncept prostě postupem času umřel nebo byl spíš takový pozastavený doteď. Co ale samozřejmě bylo asi víc vidět. Bylo víc vidět to, že jsem v roce 2017 spustila YouTube kanál, kde jsem během necelého roku pozbírala přes 4 000 sledujících, což pro člověka, který do té doby měl jenom blog, jako já jsem to považovala za docela velký úspěch. A myslím si, že kdybych na YouTube zůstala, tak Bůh ví, kde já už bych dneska mohla vejít, ale mě to prostě nebavilo. Měla jsem pocit, že mi lidi vidějí až do kuchyně a prostě nebylo to nic pro mě. V roce 2019 ale spouštím podcast, který patří doteďka k nejstarším podcastům v České republice nebo minimálně na nějaký blogerský, influencerský scéně a svýho času byl jedním z nejposlouchanějších vůbec. Prostě každý týden jsem se umisťovala na předních pozicích v iTunes, prostě bylo to úplně skvělý. Pak jsem tam měla jako 10 000 poslechů a mělo to jako úžasný úspěch. Samozřejmě spolu s tím pak už přicházela ta vlna hejtu, která mi začínala vadit. V roce 2020 vydávám svoji první knížku. Na tu knížku se vybralo během rekordních 4 hodin na Pointě, protože jsem to dělala skrz crowdfunding, doteďka tam držím rekord. A pamatuju si ten den, jak kdyby to bylo včera, protože lidi, kteří si to kupovali, tu knížku, tak prostě schodili web a bylo to jako fakt to bylo velký. Doteďka to považuji za jeden z největších úspěchů a vůbec tato crowdfundingová kampaň. Podíváme se na ní v detailu v mém hubu, kdyby někoho zajímaly vzdělávací programy. Bude to všechno dneska na konci webináře, ale budeme si na to dělat takovou case study, jak se to vlastně povedlo a já to považuji za docela úspěšný launch, tak bych se s váma chtěla podělit o ty klíčové momenty a body, které si myslím, že je důležitý pro úspěšný launch jakýhokoliv produktu. V roce 2021 se přesouvám z HR pozice na pozici juniorního copywritera a během několika měsíců začínám psát pro Douglas a Dáme jídlo. Po asi roce něco málo, rok plus něco, jsem dokonce spolu se zbytkem týmu vyhrála 2. místo v kategorii blog roku v soutěži Zlatý středník, což byl úplně neuvěřitelný úspěch na to, že jsem to dělala opravdu jakoby pár měsíců. Ale co asi si jakoby nevěděla, nebo co nevíš, je, že jsem šla s penězma opravdu hodně dolů, protože jsem šla z vysoký manažerské pozice na juniorní pozici a opravdu to bylo 10 000, podle mě možná více jak 10 000, o kolik jsem šla dolů. O 2 roky později, v roce 2023, kdy už byla na světě moje dcera, školím pro Samsung, DMko, Hotelsen a tak dále a moje školení základy copywritingu jsou pro holky z marketingu jedním z největších bestsellerů vůbec, co se týče toho školení. A v roce 2024 pomáhám stávajícím i začínajícím podnikatelkám rozjet jejich business nebo podpořit jejich marketing, protože já jsem se hodně posunula už jako od toho copywritingu někam dál. No a co si z toho odníst tady z těch 2 slajdů a z toho, co jsem ti teďko řekla? Budeš dělat chyby a je to sakra dobře, že ty chyby budeš dělat. To je jediný způsob, jak se toho opravdu hodně naučíš. Prostě bez těch chyb se nemůžeš posunout. A každý můj nepovedený projekt nebo neúspěch byl jako předzvěstí toho úspěchu. Jo? Já kdybych neudělala tu chybu nebo těch x chyb předtím, tak bych nemohla se někam posunout a pravděpodobně bych tady dneska neseděla a nevyprávěla bych ti o tom, jak si budovat to sebevědomí v tom podnikání, protože bych asi seděla furt doma a bála bych se udělat ten první krok, protože by to mohla být chyba. Já jsem za udělat ten první krok, i když by to měla být ta největší chyba, jakou uděláš, protože se z toho strašně moc naučíš. Pokud ti nějaký dveře nejdou otevřít, tak pro boha živýho, prosím tě, otevři jiný, jo? Takhle dveře fungujou. Nikam nelez oknem, prostě otevři si jiný dveře. Žádný úspěch, prosím, se nestal nikdy ze dne na den. Jo, pokud teda samozřejmě uprostřed Super Bowlu nevlítneš na hřiště amerického fotbalu, nebo co oni tam hrajou, já doteďka nevím, po čem je Super Bowl, a nepoběžíš tam prostě nahoře bez a druhý den teda nebudeš mít další, jakoby x tisíc, 100 000 followers na Instagramu. Otázka ale zní, jestli tohle chceš považovat jako za úspěch, jo. Takový ty jako rychlokvašky, který občas jako vidíš na Instagramu, že někomu se něco povedlo za dne na den, z 99% je to nějaký prodejní tah nebo marketingová strategie, jak ti prodat nějaký rychlé řešení.
který jsem si jistá nebude fungovat. Tohle nefunguje ani v hubnutí a už vůbec to nefunguje v biznise nebo v sebevědomí. Je to prostě nějaká dlouhodobá cesta, která se vyvíjí. Rozhodně to není cesta, která jde takhle nahoru, je to cesta, která je klikatá nahoru dolů, někdy se daří, někdy se nedaří, ale to všechno k tomu patří. Pokud totiž neuděláš ten první krok ty, tak ho udělá někdo jiný. A ve chvíli, kdy ty teď ještě sedíš na té židli a přemýšlíš nad tím, jestli do toho půjdeš, tak už jsou lidi, kteří prostě už se třeba vzdělávají, už se někam posouvají, už jsou na tom úřadě a dělají si ten živnostenský list, vymýšlejí ten nápad a prostě půjdou do toho. A budou za x měsíců někde, kde ty už si dávno mohla být. Pokud teda si přišla na dnešní webinář s tím, že hledáš instantní a rychlej návod na jakýkoliv úspěch nebo štěstí, tak to můžeš tady vypnout, protože ten já ti prostě nedám, ten neexistuje a já tohle nikdy propagovat nebudu. Nikdy nikomu nebudu tvrdit, že prostě ke mně přijde na kurz a za 2 dny prostě zažije mega úspěch nebo za 2 měsíce. Je to dřina, je to tvrdá práce, ale je to tvoje a to je to, co mě třeba na podnikání úplně nejvíc baví. Co nám teda brání začít podnikat, jo? Seznam se teďko s tím svým největším nepřítelem a to je tvůj vnitřní sabotér. Nic neumím, v tom, v čem chci podnikat, už podniká každý. Jo, to je, já jsem tohle slyšela už milionkrát a samozřejmě to bylo i něco, co jsem já měla jako ve svý hlavě. Já jsem říkala, jako to, co dělám já, to znamená nějaké třeba školení, když vemu to, co teďko spouštím, to dělá prostě každý v tom podniká, prostě trh je přesycený online kurzama a měla jsem docela strach jako do toho jít. To samý s copywritingem. Když jsem měnila kariéru, tak jsem si říkala, psát prostě umí každý píše, prostě všichni jsou teďko v online marketingu, každý si to představuje jako Emily in Paris, prostě nemám šanci jakoby uspět, protože ta konkurence je opravdu veliká. Moje práce je moje jistota, nemá smysl přecházet na volnou a riskovat. Jo, to jsem přesně já. Jako tohleto byl můj mindset prostě XY let, kdy jsem si říkala, to prostě jako pro mě podnikání není, to je hrozně vratká židle, já prostě odejdu z práce, teď budu nezaměstnaná, jo, já být jakoby nezaměstnaná, nebo pro mě byl největší strach v mém životě být nezaměstnaná, respektive skončit na úřadu práce, jo. To už teďka vůbec nemám, teď už mám jiný strachy, ale nechtěla jsem vůbec riskovat, prostě měla jsem opravdu strach. Pořádně nevím, co bych chtěla dělat a i když vím, že mě ta svoboda láká, tak prostě nepůjdu a neudělám ten první krok, jo. To, že nevíš, co bys jako chtěla dělat, tak já si stejně myslím, že tak nějak jako trošku tušíš, že tě nějaký obor láká, nebo něco se ti líbí, něco tě třeba baví, jenom si to neumíš dobře definovat. A to je to, co my si tady dneska vysvětlíme a ukážeme. Mám nápad, ale ten určitě neobstojí, protože konkurence je veliká. Ano, pokud zjistíš, že si něco vymyslela nebo přijde ti to super, máš pocit, že jsi v tom dobrá a že ta konkurence je veliká, tak je to vlastně pro tebe spíš signál, že naopak ten zájem o to bude. Jo? Jenom se budeš muset nějakým způsobem vyhranit, najít si nějaký to svoje, aby tě lidi jako rozeznali, ale pokud už tam jako konkurence je, to znamená, je poptávka a bude o mě zájem. Takže zkus nad tím přemýšlet jako z té druhé strany. Nemám peníze pro rozjezd podnikání. Já jsem taky neměla peníze. Nechtěla jsem do svého podnikání vůbec investovat ani korunu. Prostě měla jsem pocit, že jako když investuju něco do podnikání, že tím automaticky ztrácím, jo, což je úplně největší blbost na světě. Každopádně existuje XY způsobů, jak rozjet to podnikání, aniž bys do toho musela investovat. Jo, budeš do toho pravděpodobně muset investovat svůj čas. Ale těch low cost typů, pár si jich tady ukážeme, jak začít úplně od nuly a neinvestovat skoro nic, je hrozně moc a můžeš začít tam, respektive já doporučuji, aby si začínala tam, protože pokud začneš tím, že prostě vybrakuješ svý prasátko a celoživotní úspory a narveš to prostě do podnikání a bude to třeba ten případ, že to fakt nevíde, že to nebude dobře zacílený, ten nápad se úplně neuchytí, tak prostě přijdeš o peníze a přijdeš i o svý sebevědomí. Já jsem pro to úplně otočit ten proces. Moje okolí mě nepodporuje. Mě taky prostě úplně jako nikdo nic moc jako nepodporoval. Dost často jsem slyšela, že zase vymýšlím nějaký kraviny, ne úplně v takovém to nejužším okolí, ale řekněme takový to blízký okolí. Jo, to znamená, prostě manžel mě vždycky podporoval, ale třeba jako v rodině jsem občas slyšela prostě různé věci. Nemám zkušenosti, určitě selžu. No, povíme si. Rozebereme si to teďko jedno po druhém, jo? A budeme se o tom chvilku bavit. Nic neumím, v tom, v čem chci podnikat, už podniká každý, jo? To říká ten můj vnitřní sabotér. Já naprosto chápu ty tvoje obavy, že jako nic neumíš, ale určitě to není pravda. To je jenom prostě ten imposter syndrom, který nám neustále říká, že pokud nejsme dokonalí ve smyslu neumíme všechno na 1000% a nemáme na Instagramu 500 000 followers, tak prostě nemá absolutně smysl se snažit.
Největší bullshit ever. Nemusíš mít naprosto unikátní nápad podnikatelský nebo prostě cokoliv, nápad na produkt. Stačí, když si to umíš správně definovat a dokážeš to zacílit na konkrétní cílovku. Takhle jednoduchý to je. Nebo samozřejmě, takhle jednoduchý to úplně není. My si budeme ukazovat daleko detailnější postupy, aby to jako fakt fungovalo v té praxi. Ale já ti jenom chci vyvrátit jeden z těch největších mýtů, který prostě panuje v hlavě spoustě lidí. A to sice ve chvíli, kdy nevymyslím něco naprosto unikátního a kulervoucího, co ještě nikdy nikdo neviděl, tak nemá smysl podnikat. To je největší blbost. Každý opravdu nepodniká, jo, nemyslí si to, fakt jako každý nepodniká a mnoho lidí se drží tý svý jistý korporátní židle. A já jsem na tom byla opravdu dost podobně, jo, měla jsem to takhle dřív. Dám ti to zase do nějakého kontextu, vezmeme můj příběh, jo. V roce 2019 jsem si sama sebe, jak už jsem to říkala na začátku, absolutně nedokázala představit roli podnikatele, jako vůbec. Já jsem se držela zuby nehty své korporátní židle, i když mě to tam štvalo, i když jsem měla za sebou třeba nějaký bossing, pak prostě jsem měla tu kariéru v HR, byla jsem furt na pokraji vyhoření, byla jsem v práci od nevidím do nevidím, prostě když jsem nebyla v práci jako klasicky v práci fyzicky, tak jsem ještě doma byla na počítači, furt jsem byla na Teamsech a fakt mě to vyšťavovalo, ale řekla jsem si, že jako nepůjdu sama na sebe, protože přesně nevím, co bych měla dělat a ještě jako dělá to každý a tak dále. Práci ve firmě jsem ale vnímala jako nějakou jistotu, prostě věděla jsem, že 15. mi přijde vejplata, že mám smlouvu na dobu určitou, takže jsem prostě měla pocit, že mám nějaký ty svoje jistoty a za každou cenu jsem tyhle ty jistoty nechtěla ničím nahradit. Nevěřila jsem si, to je to asi nejdůležitější, nevěřila jsem si a myslela jsem si, že moje dovednosti a know-how, který jsem za tu dobu získala, ať už v téhle práci nebo kdekoliv jinde, je limitovaný tou firmou, ve které dělám. Možná, že to máš třeba dost podobně, že jsi třeba na nějakém projektu nebo nějaké firmě a máš pocit, že to, co umíš, tak to funguje jenom v tom vašem mikrokosmu. Jo? Že ve chvíli bych tě vytáhla a dala bych tě do jiné firmy nebo bych tě dala na volnou nohu, že to prostě nebude fungovat, protože si všichni myslejí, že jako to umíš, ale ve finále to jako není pravda, protože máš ten imposter syndrom a máš pocit, že prostě neumíš vůbec nic. Největší blbost ever, jo? Když jsem měnila z HR agentury na online marketingovou agenturu, dělala jsem transfer v rámci pozice, protože já až jakoby potom jsem přecházela na tu juniorní pozici, tak jsem měla přesně tenhle pocit, jo? Že přejdu z jedné firmy do druhé a to prostě nebude fungovat. Oni tady rychle přijdou na to, že já nic neumím. Vůbec. Bylo to pro mě neskutečně osvěžující, protože já jsem za pár měsíců zjistila, že ten magic je ve mně a ne v té firmě, ve které jsem předtím dělala. A to je strašně důležité si uvědomit a pokud jako fakt váháš nad jakoukoliv změnou a máš zrovna třeba ten pocit, tak mi fakt věř, že to je jeden z největších jako mýtů, který vyplodil tvůj mozek, protože to vůbec není pravda. Rozhodla jsem se přestat vnímat podnikání černobíle jako buď a nebo, jo, protože já jsem furt měla pocit, že buď musím být zaměstnaná, anebo musím podnikat. Jo, oboje na full time, nic mezi tím neexistuje. A já jsem si říkala, jakoby, proč bych to měla prostě takhle vnímat? Proč bych si nemohla něco zkusit jako bokem, ošahat si to a uvidíme, jestli to bude dávat smysl. Postupem času jsem si teda založila živnostenský list a rozjížděla jsem si to podnikání jako takový side hustle. Jo. Brala jsem to jako přivídělek, něco jako takovou menší brigádu. Mým prvním projektem byla Mementera, to dost možná i vy, co mě třeba znáte ze sociálních sítí, vůbec nevíte. A já jsem pro ně spravovala sociální sítě a tvořila jsem pro ně obsah. Jo. A byl to můj úplně první klient. Do dneška už jsem nikdy nikomu dalšímu sociální sítě nespravovala, protože jsem zjistila, že mě to prostě nebaví a i to je dobrý jako vědět. Později se přidali ty Coffee Talks. Co se týče těch Coffee Talks, tak nápad na ně jsem měla spolu, jak už jsem říkala, jednou blogerkou a dělali jsme je teda dohromady. Ten core, ten základ byl v pořádání offline eventů pro holky, které nás sledovali, kde jsme rozebírali různý témata. Jo? Chtěli jsme prostě tam udělat takovou jakoby intimní blízkou atmosféru, dostali k tomu nějaký dárečky a chtěli jsme třeba zvýšit jako jejich sebevědomí a tak. Co je důležitý říct, jo? Že tady přesně jsme měli ten low-costový start. Neměli jsme žádný e-shop, prodávali jsme to přes Instagram, vyplňovali lidi Google Forms, faktury já jsem dělala prostě ručně, jo? Jakože neměli jsme vůbec žádný nástroj zaplacený nic. A co se dalo, tak jsme prostě scháněli zadarmo, ideálně přes nějaký partnery. Vyneslo mi to jedny z prvních peněz mimo práci, jo. Když vemu ještě tu Mementeru předtím, tak tohle byla jakoby další věc. Ten start byl prostě úplně low-costovej,
měli jsme prakticky nulový náklady a jediné, co jsme platili, byly prostory, ale i tak vlastně ten výdělek jakoby předčil ty náklady, takže to bylo úplně jako super. Reklama probíhala organicky po Instagramu, případně nám to nasdílel třeba někdo z partnerů a Coffee Talks fungovaly asi půl roku a pak se teda ten koncept ukončil, ale po každý jsme měli narváno a přeplníno, jo? Že ty lidi opravdu se hlásili, měli o to velký zájem a nestalo se ani jednou, že bychom to nevyprodali. Nemá smysl přecházet na volnou nohu a riskovat, jo? Další z těch mýtů si jdeme rozebrat. Hele, nemusíš zítra hnedka dávat výpověď, abys mohla začít podnikat, jo? Jak už jsem říkala před chvílí. Můžeš si založit živnost prostě jako vedlejší a můžeš klidně začít hned zítra, můžeš si to ošahávat, když na to budeš mít náladu, energii, chuť, tak do toho budeš investovat ten čas, budeš nad tím trávit ten čas a když ne, tak se na to prostě vyprtneš a uvidíš, že si to vůbec jakoby je to tvoje. Za mě ta největší výhoda je, že fakt jako nic neriskuješ. Pokud máš podobný strach, jako jsem měla já, tak prostě neriskuješ to, že najednou budeš sedět doma a nemáš ty klienty a budeš úplně jako ve stresu, pak budeš prokrastinovat, tvoje sebevědomí půjde dolů, jo? Můžeš si to vlastně jakoby ošahat a můžeš prostě počkat, až se ti to jako začne převažovat, kdy najednou budeš mít tolik klientů, že už to nebudeš zvládat, tak si třeba přejdeš na part-time a pak najednou jich bude ještě víc, tak přejdeš jakoby na full-time. To samé jakoby s produktama, když začneš prodávat nebo třeba něco vyrábět. Prostě postupem času si vyhodnotíš, jestli ti to dává smysl finančně, profesně, jestli tě to baví a jestli to je jako super pro tebe. Pořádně nevím, co bych chtěla dělat, mám třeba nápad, ale určitě neuspěju kvůli konkurenci. Hnedka na úvod tohohle slajdu ti řeknu, že určitě tvůj nápad bude vyžadovat nějakou péči, čas a práci. Jak už jsem říkala před chvílí, žádný instantní návod na úspěch neexistuje. Musíš si tu cestu najít sama. Já ti můžu jenom do ruky dát ten návod, jak to trošku urychlit, jak prostě nepřijít o tolik toho času, neobjevovat tu Ameriku, předám ti veškerý svý know-how, ale prostě tu práci stejně budeš muset udělat ty, pokud teda chceš, aby to fungovalo. Pokud pořádně nevíš, co bys chtěla dělat, tak já ti pomůžu určitě najít ten správný směr. Musí to být něco, co tě bude bavit, ale zároveň ti to vydělá peníze, jo? Nechceš doma sedět a trávit čas nad nějakým hobískem, který ti ve finále nikdo nezaplatí, jo? To nechceme. A pokud už nápad máš a vidíš konkurenční prostředí, tak jako jsem říkala před chvílí, je to jenom známka toho, že tvůj nápad má potenciál, protože o něj lidi stojí. Jak si teda definovat ten svůj směr? Polož si takový základní 3 otázky. Co tě teď opravdu baví a dokážeš o tom mluvit každý den, nebo i se tomu jako věnovat každý den, jo, nějaká tvoje vášeň, něco, co tě fakt baví. Co teď už umíš a nepotřebuješ k tomu mít jako desítky certifikátů nebo letitý zkušenosti, jo. Prostě může to být to, že ses naučila pít jako dobrý chleba, nebo že ses naučila dělat fakt skvělý kafe někde v kavárně, nebo umíš vyšívat, nebo umíš prostě jezdit na kole, máš strašně moc zkušeností letitých a dokážeš člověku poradit, když se třeba to kolo kupuje a dělá si nějakou výbavu, na co se zaměřit, aby ti ušetřil spoustu peněz. No a nejlepší filtr na to, jak zjistit, na co jsi nejlepší expert, zaměřit se na to, na co se tě lidi kolem tebe nejvíce ptají. To prostě díky tomu fakt jakoby zjistíš, na co seš jako ten pseudo-expert, nebo za mě fakt jako expert. Mám tady pro tebe teď takový příběh. Mrkni na ten obrázek, tak jak ho vidíš. A škoda, že tady nemáme chat, můžeš mi to ještě tak pak napsat, buď do mailu nebo na Instagramu. Co ti první napadne, když to vidíš? Co si myslíš, že to je? Dám příklad. Jo? Já jsem si myslela, že to je spacák pro psy. Když jsme se o tom bavili na workshopech, tak lidi často říkali, že si myslejí, že to je nějaký jako kosmonautský oblek pro psy, pro zvířata, pro opice, takový různý věci, spacák a tak dále. Tohle je výsledek studentského projektu, který vznikl v roce 2008 na Stanfordské univerzitě a jmenuje se to projekt Embrace. Studenti se totiž rozhodli zaměřit na vysokou porodnickou úmrtnost ve vyspělých zemích, konkrétně v Nepálu. Prostě zjistili, že tam miminka umírají opravdu jako ve velkým a já, kdybych třeba něco takového zjistila, dostalo by se to ke mně jako ke studentovi, tak bych pravděpodobně založila nějakou neziskovku, nebo prostě bych tam poslala nějaký peníze a humanitární pomoc bych se snažila zajistit a prostě nějakým pomoct. Každopádně tohle není něco, co by řešilo ten daný problém. To, že těm lidem pošlete peníze nebo že prostě ukážete soucit, to vám to dítě nenahradí. A studenti se zaměřili právě na to, že začali hledat tu příčinu toho, proč se to vlastně děje, proč tam ty miminka tak umírají. A přišli na to, že jak
prostě tam jsou různé vesnice ve vysokých nadmořských výškách a dojde tam vlastně k tomu porodu, tak ty miminka se většinou rodí s opravdu nízkou porodní váhou, potřebují okamžitě do inkubátoru, potřebují péči. Jenomže než ta rodina, než ta maminka snese to dítě do nejbližší nemocnice, tak to trvá prostě desítky hodin, neli x dnů. A právě během této cesty spousta miminek přišla o život. Takže studenti se rozhodli, že nebudou posílat peníze, ale vymysleli právě ten jednoduchý miniaturní přenosný inkubátor, který je poháněný solárníma panelama, což vidíte tam dole, jak je takovej ten obdélníček černý, takže to je na vyhřívání. Tím se to krásně zahřívá. Jeho výrobní cena je asi $20, nebo pořizovací cena je asi $20. Dá se to prát, je to pratelný, takže se to dá krásně sterilizovat. A když jsem koukala na poslední statistiky, tak to zachránilo už před víc jak 700 000 životů, což mi přijde úplně neuvěřitelný. A já tím chci jakoby vám přiblížit to, že není to jenom o tom, co vás jako bude bavit, nebo co si myslíte, že se bude prodávat, ale jde o to, abyste řešili konkrétní problémy těch lidí a té vaší cílovky. Projekt Embrands to úplně symbolizuje podle mě do posledního detailu, protože tam se opravdu zaměřili na tu příčinu a řešili ten konkrétní problém a to, proč se ty věci dějou a dokázali opravdu reálně těm lidem pomoct. Udělej si teď takový malý cvičení, napiš si svůj nápad, tak jak ho máš aktuálně v hlavě, jo, že třeba chci bejt kopík na volné noze, to jsem měla já. Definuj si, kdo by byl ten tvůj ideální klient a zákazník, jestli to bude malej nebo střední podnikatel, malý střední firmy, jestli by byli ochotni zaplatit služby, kdo by to teda měl být. A napiš si, jaký problém, případně potřebu svým klientům budeš pomáhat řešit, protože o tom to je, jo, jako například třeba psaní textů, které milují lidé i vyhledávači. To znamená najít prostě někoho, kdo ví, že potřebuje být jako vidět v rámci těch mých textů, ale zároveň chce, aby ty texty byly hezký. Klidně si to teďko pauzni, dej si na to chvilku čas a napiš si prostě tady k tomu pár věcí. To ale není všechno, jo. Definování ideálního zákazníka, potažmo klienta, cílovky, vyžaduje určitě rozsáhlejší úsilí, než to, že jsme si tady nasdíleli nějaký projekt a to, že jsi tady udělala jednoduchý cvičení. Pár nápadů určitě najdeš u mě v e-booku, pokud si ho ještě nečetla, jmenuje se Jak rozjet podnikání, které vydělává, a najdeš ho ke stažení v bonusech. Potom detailní step by step postup najdeš v chystaných programech. Jo? My se tam budeme prostě tomu věnovat opravdu jako v detailu desítky minut a tam to rozebereme úplně do atomu, jak vlastně si definovat tu cílovku, jak ty lidi poznat, jak to testovat, protože to fakt není jenom o tom, že si řekneš, asi to je někdo jako tady, ale ty potřebuješ tu svoji cílovku, když to řeknu fakt jako přehnaně, jako načichat. Zjistit všechny jejich potřeby, strachy, touhy, nákupní chování, kde je najdeš, jo, to je prostě tak rozsáhlý projekt v úvozovkách, že tomu se prostě budeme věnovat potom v chystaných programech. Vždy ale začínej u těch potřeb, obav, strachů, tužeb a přání, které u svojí cílovky jako vnímáš. Zase můj příběh, jo, výseč. Já jsem neměla žádný unikátní nápad a už vůbec ne know-how v oblasti online marketingu. To, že jsem si plácela nějaký svůj blog, vůbec neznamenalo to, že umím psát. To neznamenalo ani to, že vím něco málo o SEO nebo že vím něco o copywritingu. Bylo to úplně mimo. Prostě know-how jsem neměla žádný a opravdu jako 5 let zpátky nebo 4 roky zpátky já jsem začínala na zelený louce. Chtěla jsem ale se živit tím, co mě baví a to bylo psaní. Můj ideální klient byl na začátku kdokoliv, kdo byl ochotný mi dát práci, jo, což není úplně postup, který bych vám doporučila, to si potom povíme v té části, kde se mluvíme o klientech, ale prostě v tu chvíli jsem to takhle vnímala. Kdokoliv, kdo byl ochotný mi dát práci, tak tomu jsem řekla ano. Já jsem si to chtěla taky trošku víc jako odsahat, přesně já jsem nedávala výpověď ze dne na den, neopouštěla jsem HRistický post ze dne na den. Já jsem předtím, než jsem dala jako definitivně výpověď a přecházela jsem jakoby i na živňosťák a s tím pádem i na toho juniorního kopíka, tak já jsem asi ty 3 nebo 4 měsíce předtím si našla svoje první klienty, začala jsem si to ošahávat, abych zjistila, jestli mě to vůbec baví, jestli mě to naplňuje a jestli to je opravdu to ono. Mým cílem bylo zjistit, jestli mě to baví a tak jestli mě to uživí, jo, protože to, že jako mě to baví jedna věc, ale jako z toho si prostě nezaplatím nájem, že jo. A jenom takovej větší insight, jo, na freelance já jsem začínala s 250 korunama na hodinu, jo, i v agentuře, přátelé. A práci jsem šla s penězi opravdu o hodně dolů, to bylo víc jak 10 000. Brala jsem to ale jako investici do know-how a ne jako ztrátu. Já jsem věděla, že teďko udělám jako pár kroků zpět
ale že k tomu všemu, co už umím jakoby z oboru HR a co jsem se za poslední roky naučila, takže to je nějaká investice a že když fakt budu makat a budu dřít, takže za pár měsíců prostě už můžu být někde jinde, což se pak taky stalo. Nemám peníze pro rozjezd podnikání. Jak už jsem říkala, už to říkám asi po třetí, jo, ten low cost rozjezd podnikání je ta nejlepší cesta, jak si ověřit, že tvůj podnikatelský nápad bude fungovat. Jo, prostě fakt to není o tom, abys investoval svoje celoživotní úspory do něčeho, co třeba vůbec nebude fungovat, protože pravděpodobně ten tvůj první výstřel, první produkt, první služba asi nebude to, co ti úplně jako vydělá ten největší profit. Bude to prostě nějaký start, ale i ten start se počítá. Proto doporučuji pro začátek si vytvořit takzvaný MVP. Jo, je to produkt s minimálními náklady, říká se to Minimum Valuable Product a ten si potom otestovat, jestli to má smysl, jestli o to lidi fakt stojí a to může být služba, může to být i produkt, jo. Zase dávám nahlídnout pod pokličku. Můj MVP je aktuálně ten webinář, protože chystám další programy a na ty programy se budou zase vrstvit další věci a chci vidět, jestli to má fakt smysl, takže to teď zkouším prostřednictvím tohoto webináře a uvidíme. Pak si to zase nějak vyhodnotíme. A já jsem na začátku neměla vůbec nic taky. Stejně jako ty, neměla jsem vůbec nic. A vůbec se za to nestydím, protože myslím si, že je to opravdu ta nejlepší cesta. Aha, protože fakt šetříte, obracíte každou korunu, jako říkáte si, jestli budete investovat do tohohle nástroje nebo do tohohle kurzu a je to kolikrát lepší, než prostě mít na začátku 100 000 korun. Zase můj příběh, nějaký vhled, jo. V roce 2021 jsem se naplno pustila do té copywriterské pozice. Už jakoby po pár měsících v agentuře jsem zjišťovala, že to prostě není úplně ono, tak jak jsem si to představovala. Chtěla jsem víc pracovat na nějaký svý osobní značce, abych se třeba pak mohla časem trhnout, prostě mít svoje klienty a jít nějak jako svojí cestou za budování toho kontextu, ale vůbec jsem nevěděla, jak to mám udělat. A po x letech, jo, vemte si, že tohle už jsme prostě v rámci tými 10letý cesty, někde po 6-7 letech, jsem se rozhodla investovat do vlastního webu, což mě stálo 11 000 korun. A to byla moje první velká investice jako do mýho nějakého PRka a do mojí sebeprezentace po tak strašně dlouhé době. Jo, takže není na tom vůbec nic špatného ty koruny držet, dokud nemáte pocit, že to má smysl. Pár měsíců po tom, co jsem zprovoznila web, jsem měla svůj první online webinář právě na téma základy copywritingu. Já už jsem se mohla prezentovat i tím webem, nějakým portfoliem, už jsem měla něco málo za sebou, takže už to bylo jako relativně v pohodě. No a co ten zbytek těch pochybností? A moje okolí mě nepodporuje, nemám zkušenosti, určitě selžu. Už jsem to říkala, zopakuju to. Já jsem rozhodně neměla ve svém okolí 100% podporu. Musela jsem se furt hypovat, hlavně já sama sebe vnitřně, i když samozřejmě i jsem se jako docela strážila a prostě dupala jsem po svém sebevědomí, tak prostě nebylo to tak, že já jsem se rozhodla jako změnit kariéru a všichni mi tady jako tleskali. Jo, bylo to hodně prostě o mě. Neměla jsem žádný zkušenosti, jen chuť do toho prostě jít a kariérní změna mi trvala několik měsíců. Já až po roce jsem jako fakt mohla říct, že to je fakt jako úspěch. A když jsem stála na pódiu a přibírala jsem tu cenu v té soutěži Zlatý středník, tak pak jsem si říkala, ty kráso, jo, to, co dělám, má smysl, jsem v tom fakt strašně dobrá a hrozně mi to jako zvedlo sebevědomí. To, že určitě selžu, si myslím pořád. Jako, já si to myslím i teď třeba, jo, když jsem dávala dohromady tenhle webinář, tak jsem si říkala, ty brďo, to si prostě nekoupí třeba ve finále ani moje máma, bude to hrozný, nebo když jsem dávala dohromady e-book. Je to úplně normální, to, že se potom začnete prostě v tom oboru nějak uplatňovat a budete čím dál víc vidět a prostě lepší a lepší, jo, protože mám za sebou teda nějakou cenu, mám za sebou prostě fakt tisíce odškolených holek v základu copy a v juniorní akademii od holek z marketingu, citoval mě Vogue prostě, jako a je to stejně furt pro moje sebevědomí málo a kolikrát si řeknu, že prostě určitě stejně skončím v Tesco a budu tam pípat kuřata, jo. Takže cílem není strach ze sebe vymlátit, ale naučit se s ním pracovat a naučit se pracovat s tím imposter syndromem, který prostě máme fakt každá. No a co je to ten imposter syndrom a jak s ním můžeš pracovat? Mám tady jako fakta, jo, na úvod, který mi ukázal ChatGPT, já jsem to třeba sama vůbec jako nevěděla a ptala jsem se na to, říkám, mě to zajímá, prostě hoďme nějaký statistiky, jo. 7 z 10 žen v podnikání zažije imposter syndrom během prvního roku podnikání, jo, takže to je přesně můj příklad, dost možná tvůj příklad, tak jenom abyste věděli, že to je úplně normální a že přesně nejčastěji postihuje ženy, které jsou perfekcionistky a přechází z korporátu do volného biznisu na volnou nohu nebo dělají něco úplně poprvé, jo, pravděpodobně se s tom taky našla.
Perfekcionistka, chci mít všechno úplně nejlepší, pojďme se od toho oprostit. Někdy říkám, je lepší better done than perfect, jo. Prostě nemusí být všechno dokonalý a může to i tak fungovat a může nám to zase posílit to sebevědomí. Jak se ten imposter syndrom projevuje, jo, přesně. Mám pocit, že všichni vědí víc, odkládáš tu akci, nebudu to dělat, prostě dokud nebudu mít tady ten kurz, dostudovanou univerzitu, pak teprve jako můžu, jo. Prosím tě, já než jsem začala dávat dohromady teďko nějakou druhou vlnu toho kontextu, jo, tak já jsem měla v hlavě, že se znova přihlásím zpátky na vysokou školu a půjdu si vydám magistra. A přišlo mi to jako neuvěřitelně scestný, jako proč bych to měla dělat, ale měla jsem furt v hlavě jako zakořeněný, že pokud nebudu mít ještě větší vzdělání, tak mě jako lidi nebudou brát vážně. A pak jsem se to vyprdla a šla jsem rovnou do té akce. Jo? Takže zase přejít ten imposter syndrom, takhle ho překročit a pokračovat dál. Strach z kritiky nebo z viditelnosti. Hele, jo, budeš asi vidět, budou tě lidi kritizovat, ale to je normální a prostě ber si k srdci jenom takovou tu konstruktivní kritiku, která tě někam posune a ne prostě hejty, nebo to, že ti někdo něco vybleje, nějaký emoce, které s tebou vůbec nesouvisejí. Neschopnost oslavit úspěch. Máš pocit, že to zvládl každý, tak co? To se mi stalo taky několikrát. I když jsem stála na tom pódiu, i když mě potom citoval Vogue, tak jsem si furt říkala, ale tak to je takový standard, ne? Takhle by to jako mělo vypadat. Takhle by měl vypadat prostě ten jakoby normálně úspěšný člověk, takže z toho se jakoby vítr nezvedá a jedeme dál. A já jsem potom sama sebe jako konfrontovala s tím, že se říká, tyjo, a jako kdy ti teda bude něco dost dobrý? Jako který úspěch pro tebe bude dost dobrý? Jo? Takže je to i o tom si to v té hlavě trošku přinastavit a říct si jako, hele, to, co děláš, je fakt dobrý a jsi fakt skvělá a dotáhla jsi to fakt daleko, jo, když to vemu třeba v rámci svého příběhu na to, že moje kariéra nejvíc eskalovala v době, kdy já jsem začala být na mateřský, tak ty úspěchy jsou fakt skvělý. Imposter syndrom není pravda. Jo, je to nějaký příběh, který si tvůj mozek vytvořil a ty ho můžeš prostě kdykoliv přepsat, jo, je to zase o tobě. V roce 2022 jsem začala školit, jo, necelý rok poté, co jsem se začala věnovat copywritingu, což si řeknete, ty brďo, jako necelý rok jsem v tom byla, už jsem to začala školit, jasně, protože jsem šla cíleně školit lidi, kteří začínali úplně stejně jako já a myslela jsem si, a myslím si to doteďka, že tu zkušenost prostě umím nějak předat a že spoustu věcí, které prostě doteďka říkám na těch webinářích, tak fungujou. Přišla mi ale nabídka teda od holek marketingu, oslovili mě, jestli bych to pro ně chtěla školit a já jsem měla obrovský strach to přijmout, obrovský, protože přece nevím všechno, jako teď já jsem úplný junior, jako rok, prostě to přece nemůže nikdo jako mě potom brát vážně. První školení, ještě aby ten timing byl úplně skvělej, jsem měla během prvního trimestru, jsem čekala první dceru a neustále jsem zvracela. Jo, já jsem ještě pár minut před tím školením prostě byla zvracet. A já jsem říkala, tak to bude prostě totální fail, jo. Zjistí, že nic neumím, ještě se tady pozvracím a bude to úplná katastrofa. Fakt jsem měla strašný strach z toho, že spoustu lidí pozná, že nejsem expert, že těm věcem jako nerozumím. A abych si to otestovala, tak to školení, který jsem měla koncipovala, tak jsem ho prvně přednesla dobrovolníkům v té agentuře, ve které jsem pracovala a potom i samozřejmě jsem to odškolila a v práci i potom v holkách z marketingu to mělo strašný úspěch. Tohle je výsledek po 3 letech. Jo, kdy sdílí holky z marketingu vaše školení a je tam nálepka bestseller, protože se prostě to školení dostalo mezi nejprodávanější ze všech těch školení, které holky mají a já si toho strašně vážím, protože těch školení mají strašně moc a všechny jsou skvělý, jo, takže, ale je to po 3 letech, jo, to se nestalo za noc, to se stalo po 3 letech. Ponaučení. Když nic neskusíš, tak nic nezískáš a hlavně se nedozvíš, jestli na to vůbec máš, jestli máš nějakou šanci nebo ne. Počítej s tím, že se nezavděčíš určitě všem. Jo? Na webinář za celý 3 roky jsem dostala jednu fakt hroznou zpětnou vazbu, ta byla fakt otřesná. A samozřejmě si ji pamatuju úplně nejvíc a chtěla jsem kvůli ní skončit. Jo? Je to tak rok zpátky. Ten, kdo tě nejvíc oddaluje od tvýho neúspěchu, jsi ty sama. Ty si musíš dát to svolení do toho jít. A prosím, nemusíš být expert na všechno. Nauč se určitě říkat nevím a to z tebe dělá daleko většího profesionála, než předstírat, že jsi perfektní a víš úplně všechno a říkat těm klientům úplný nesmysly. No a jak teda budovat to podnikatelský sebevědomí? Krok za krokem i v době, kdy si prostě nevěříš. Sebevědomí podle mě není něco, na co bys měla jako najímat
externího dodavatele. Jako furt se na to ptát, jestli seš dost dobrá někoho jiného. Tohle by si měla budovat primárně ty sama. Proto tady taky dneska seš, že jo. Začni malejma výhrama, nějakýma mikroúspěchama každý den. Začátek. Prostě začni. Udělej ten první krok, vrhni se do toho, nemusí to být po hlavě, nemusí dávat výpověď, ale prostě začni. Začni si kreslit ten svůj nápad, udělej si průzkum trhu, začni si to trochu definovat, začni se v tom třeba vzdělávat, udělej si nějaký kurz, prostě začni. Každý den si zapiš aspoň 2 až 3 nějaký cíle nebo mikroúspěchy, co se ti fakt povedlo. A fakt to nemusí být jako nic velkého. Může to být to, že jsi prostě ten den jako překonala, že jsi do toho šla, i když jsi byla třeba unavená. Nebo že jsi udělala nějaký malý akční krok, že se ti povedlo vytvořit, nevím, kus e-booku, že jsi dala dohromady CVčko a někdy to bude i to, že jsi získala třeba prvního klienta, protože ty malý kroky vedou k těm velkým. Mluv o tom, co děláš nahlas. Jo? Pokud o své práci nemluvíš, ostatní o tobě prostě vědět nebudou. Takže si můžeš zkusit zase takový malý cvičení, můžeš to teďka zapauzovat a napiš si na nečisto, čemu se věnuješ, nebo odpověz si na tu otázku. Zkus vytvořit 2 až 3 nějaký krátké věty, ale ne takový to jako zatím to jen tak zkouším, víš, nevím, hledám se. Ne, prostě buď jasná, stručná a vědomá si svojí hodnoty. Tady ti dávám takový tip na to, jak to vytvořit. Jmenuje se to Elevator Pitch. Nevím, jestli to znáš, je to krátký úderný představení tvýho podnikání, projektu nebo nápadu ve chvíli, kdy máš prostě na zaujetí druhé strany jenom pár vteřin, prostě nebo minut. Cílem je zaujmout, vysvětlit, co děláš a ideálně vyvolat nějaký zájem o spolupráci. Tohle vzniklo v 80. letech v prostředí startupů a korporátů. Jo? Prostě představ si takovou tu typickou situaci. Seš na Wall Street, nastoupíš do výtahu a najednou vedle tebe stojí prostě světoznámý investor. Jo? A ty prostě s ním jedeš do 11. patra a máš fakt jako 5 vteřin na toho zaujmout. Tak a chceš ho samozřejmě získat, protože chceš prostě, aby nějaký ten tvůj produkt nebo služba byly vidět a abys prostě získala ty peníze, ty investice, proto to dál rozjíždět. A jedeš prostě, jdeš mu prostě to říct, co budeš dělat. Jak má teda vypadat ten dobrý elevator pitch? Měl by odpovědět na 3 základní otázky. Co děláš, případně pro koho to děláš, jakou hodnotu to přináší, jaký problém to řeší a proč zrovna ty, jo, čím se lišíš od té konkurence nebo co je tvoje síla. Zkus si teďko to zase zapauzovat a napsat 2 až 4 věty a mluv jako lidsky, bez složitostí a udělej si svůj elevator pitch. Strašně skvěle fungují čísla. Jo? U mě by to bylo něco jako, že teďko rozjíždím prostě vzdělávací platformu, za poslední roky jsem proškolila víc jak prostě stovky, tisíce holek na téma copywriting a teďko aktuálně nejvíc jako pomáhám holkám s malýma středníma podnikama rozjet prostě jejich podnikání nebo být víc vidět. Něco takového bych řekla. Jo? Tak zkusit to tak jakoby napasovat na to svoje a zkusit teďko zapauzovat a vytvořit si vlastní elevator pitch, kterým se budeš představovat, až budeš chodit na nějaký offline akce nebo až budeš tvým známým vysvětlovat, co děláš. Určitě si piš zpětný vazby od klientů a sleduj dopad toho, co děláš. Sebevědomí se bude taky tím, že vidíš ty změny, který pomáháš tvořit. Jo, dneska mi zrovna psala holka na Instagramu, že má první klientku, chtěla se strašně pochlubit, měla jsem z toho strašnou radost. Tak si říkáte, ty brďo, tak asi něco z toho, co dělám, tak jako funguje, že ten úplně cizí člověk přijde a podělí se s váma o to, že prostě má prvního klienta a to jsem, přátelé, ještě nevydala žádný jako vzdělávací program a tohle teprve vzniká, tady ten webinář a mám na světě jenom 40stránkový zadarmo jako e-book. Ale už jenom to, že třeba člověk vyzařuje nějakou energii, tak to může inspirovat ostatní. Můžeš si vytvořit třeba složku s názvem wow nebo zpětná vazba, kam si nahraješ i screenshoty z chatu, e-mailu, odkaďkoliv. No a když přijde pochybnost, tak si to přečteš a získáš zase zpátky to svoje sebevědomí, nebo ho trošku doplníš. Mluv s lidma, kteří tě podporujou, jo, ne s těmi, co tě brzdí. A to podnikatelský sebevědomí je strašně křehký, vem to sama, hlavně na začátku potřebuješ komunitu, ne soudce. Zase, udělej si takový malý cvičení, napiš si pro sebe nějaký seznam lidí, u kterých se cítíš fakt bezpečně, když mluvíš o svých nápadech. A ty ostatní, kde se cítíš třeba menší, nebo vysmívaná, nebo zpochybňovaná, tak ty si taky někam pokroužkuj nebo napiš. A logicky s tou první skupinou lidí sdílej svoje nápady, směle do toho, prostě dělejte si nějaký malý brainstorming nebo choďte spolu na pivo, na víno, bavte se o těch nápadech, a pravděpodobně i ta druhá strana ti bude něco říkat a těm druhým prostě nápady neříkej. Je to úplně v pohodě, prostě nebav se s nima o tom, nemá to cenu. Akorát by ti to sráželo sebevědomí a to je něco, co teď nechcem. No a kde můžeš najít ty první klienty a jak třeba uzavřít tu dohodu klidně už na první schůzce? Možná
si to doteďka netušila, ale ty klienti jsou daleko blíž, než si myslíš. Oni totiž často, ty první klienti, nepadají ani z placení reklamy, ani z Instagramu, ale jsou to nejčastěji prostě tví blízcí, tví známí nebo bývalí spolužáci a tak dále. Prostě někdo, kdo se dozví o tom, co děláš, přijde mu to super, chce do toho investovat a má pocit, že je potřebuje. Takže začni známýma, přátelama. Já jsem taky takhle začínala. Prostě začala jsem mluvit o tom, že chci udělat kariérní změnu a mluvila jsem o tom tak dlouho a tak intenzivně, že po prvních 14 dnech už mi prostě přistál na stole první klient, jo, se kterým jsem se domluvila, že teda budu pomáhat a to bylo celý a to byl prostě ten start a ten start vás prostě namotivuje a budete hledat dál a chcete dělat další věci. Takže známí a přátelé, tam začněte. Zkuste facebookové skupiny, sledujte určitě vlak, na koho doporučit, můžete odpovídat třeba na různý komentáře, když se na někdo na něco ptá a vy na to víte odpověď, tak tam odpovězte a někdo si vás může najmout i díky té odpovědi, nebo si vás zeptá, hele, prostě já někoho hledám přesně na to, co tady popisuješ, nemůžeš mi s tím pomoct a už může vzniknout nějaká spolupráce. LinkedIn, Instagram, podcasty, určitě začni být vidět, prostě buduj si komunitu, jo, doporučuji prostě začít budovat si komunitu tím, že sdílíš nějaký know-how, nějakou svoji vášeň, může ti to strašně pomoct. Určitě oslovuj napřímo, napiš lidem, firmám, oslov prostě svého vysněného klienta, napiš mu, hele, začala jsem dělat tohle a tohle, můžu to pro tebe udělat, nebo jim rovnou navrhni pár tipů, jak něco zlepšit, a domluv se s nima třeba na setkání. Fakt jako tohle to funguje skvěle, já jsem to vždycky doporučovala v rámci HR mentoringu. Když prostě nevidíš, že by někdo měl otevřenou pozici, to nebrání to tomu, abys tomu danému člověku nebo té firmě napsala, že máš zájem o spolupráci. Prostě to jako udělejte. To není o vnucování se, ale o hledání příležitostí. Můžeš zkusit bývalý kolegy, spolužáky, známí ze školy, kohokoliv, anebo freelance platformy taky dobře fungují, jako je Freelance.cz na volné noze a tak dále. No a jak mluvit o svý nabídce, aniž bys měla pocit, že jsi jako Horst Fuchs, jo? Prodej není nátlak, už si to jednou provždy v té hlavě změň. Prodej není nátlak, je to pozvání k řešení problému. Jaký jsou best practices, jo? Vysvětli, co klient díky spolupráci získá, jo? Výsledek, změnu, ulehčení, růst, prostě musíš mu říct, co mu jako přinášíš do toho života. A mluv řečí jejich problémů, jo? Ne názvu služeb. Neříkej jim, hele, udělám ti mentoring, ale řekni, pomůžu ti najít, pojmenovat, nacenit tvůj produkt, cokoliv, prostě co jakoby ty řešíš. Já vždycky dávám jeden příklad za všechny, jo. IKEA neprodává postele, IKEA prodává dobrý spánek. Jo, takhle nad tím přemýšlej, že ty prodáváš to řešení toho problému nebo reakci na nějakou potřebu, tak tohle těm lidem dávej. Určitě buď konkrétní na číslech, na časech, postupech a určitě sdílej svoje reference, výsledky, nějaké svoje zkušenosti z praxe. No a jak teda si to nastavit už na té první schůzce nebo jak uzavřít ten obchod na první schůzce? Zeptej se na potřeby, prostě naslouchej, ptej se, hledej jádro problému. Ten člověk za tebou přišel s nějakým problémem, tak si ho pořádně vyslechni a pak až reaguj. Nabídni konkrétní řešení. Mohla bych ti pomoct tím, že spolu projdeme XY. Jo? Navrhni strukturu a cenu. Nabízím ti třeba balíček, jo, balíčky krásně fungují, který obsahuje, nevím, tenhle článek, 2 až 3 metapopisky, revizi, blablabla, takhle jsem to třeba dělala já, ale napasuj si to na svůj produkt, na svou službu. Zeptej se přímo, jo, zní ti to jako něco, co by ti pomohlo, chceš spolu odstartovat spolupráci ještě tento týden, nebo mám se na to už tenhle týden vrhnout, nebo s čím ti jako můžu pomoct. A ujasni si určitě podmínky už na začátku, jo. Nemusí to být o tom, že teď se tady jako domlouváme a jdeme si plácnout, ale ať ten člověk ví, jakou máš hodinovku, jaký máš termín, jaká je forma těch výstupů, v jakých nástrojích pracuješ a tak dále. A následně pošli e-mail s rekapitulací, kde to všechno zazní. No a co když neřeknou ano hned, jo? Někdy to neznamená to úplně jako nechci tě, ale často to znamená, že ještě nevím dost, bojím se, nejsem úplně připravený nebo připravená. I v tu dobu, i v ten čas poděkuj a pošli follow-up, navrhni nějakou alternativu. Pokud chceš, můžu ti poslat shrnutí s několika možnostmi, ozvi se, až to bude aktuální. Přidej se do sledování například na linkáči, na Instagramu, pokračuj v navazování vztahu, pište si, komentuj, prostě sem tam se připomeň a vytvoř si mini systém follow-upu, jo, můžeš jednou za měsíc tomu člověku prostě napsat, hele, jak seš na tom, něco se nezměnilo, připomenout se, jo, vůbec nic špatného na tom není. Tady jsou nějaký moje best practices za posledních 10 let, co jsem jako fakt vypozorovala, že mi extrémně pomáhá. Na začátku ujmi se vedení schůzky. Pokud jako nemáš pocit, že to chce být ten klient, tak to prostě veď ty. Jo,
přivítej, dávej najevo, že to máš pod kontrolou a začni, jo, schrň na začátek průběh té schůzky, co ho čeká toho člověka, jo, nejprve probereme to, co tě nejvíc trápí, nebo co vás nejvíc trápí, co jste už vyzkoušeli, nebo koho už jste vyzkoušeli a co očekáváte ode mě, já vám potom třeba navrhnu nějaké řešení, můžeme se mrknout prostě na tu práci klidně hned teď, pak vám řeknu prostě nějaké podmínky té spolupráce a pak bychom se třeba domluvili nějaké další kroky. Jo? Tohle mi hrozně jako funguje. Když ten člověk na druhé straně vidí, že vy tu situaci máte pod kontrolou, tak má ve vás jakoby daleko větší důvěru. Prvně tomu člověku naslouchat. Zeptat se, jo, tak mi to teď všechno řekněte. Prostě tak to na mě nasypte, co se teda děje, co se stalo, s čím můžu pomoct, kde je ten největší problém. A teď ten člověk jako bude mluvit. Tak ho nech mluvit. Jo? Ten člověk za tebou přišel s nějakým problémem, tak prostě ho vyslechni. Neskákej mu hned do řeči, nenavrhuj hned nějaké řešení. Dokud prostě bude mluvit, jako můžeš určitě ho parafrázovat, klást nějaký doplňující otázky, ale fakt ho vnímej. Dělej si třeba i nějaké poznámky a potom, když se vyčerpá, tak říct, OK, takže já jsem tady slyšela teď tohle, tak já bych teda na to reagovala, jo, a můžete se pustit do nějaké diskuze. Pokud se tě zeptá na něco, co nevíš, tak řekni, že to zjistíš do příštího e-mailu, setkání, řekni prostě, že nevíš, že teď v tuhle aktuální chvíli nevíš, nebo že to potřebuješ ověřit. Je to úplně v pohodě, dělá to z tebe daleko většího profíka, než předstírat, že něco víš a pak prostě říct nějakou úplnou blbost. Vysvětli klientovi potom, jak funguješ, jak a kdy pracuješ, jaká je tvoje hodinovka, domluvte si případně ty podmínky spolupráce a dodej klientovi pocit, že to společně vyřešíte, že to zvládnete, že to posunete dál, jo? Že mně se prostě potom už stávalo i na těch schůzkách, jsem z toho měla vždycky hroznou radost. Že mi řekli, Ježíši Kriste, tohle přesně jsem potřeba slyšet, nebo tohle já přesně potřebuju, vy jste přesně ten člověk, který mi teď jako pomůže, jo? A to vy chcete. Takhle chcete, aby ten člověk jako odcházel s tímhle pocitem z té schůzky. Ideálně říct, hele jo, OK, tak půjdeme do toho spolu, já vám k tomu ještě pošlu nějaký follow-up, pošlu vám prostě detailní informace, případně návrh smlouvy o spolupráci a vy se na to ještě v klidu mrknete, můžeme si k tomu pak ještě zavolat, prostě udělat si nějaký update call, jo, aby ten člověk jako neměl pocit, že je hnaný do kouta, že má furt jako na výběr, ale zároveň, aby jako viděl, že vy o to i jako stojíte. On potřebuje taky znát ten zájem jako z vaší strany a nejenom takový to jako, že možná nevím, já si tady něco asi jako zkouším. Ne, dej mu najevo, že víš, co děláš a dej mu najevo, že o to máš zájem. Jo? Já, když jsem nastoupila na pozici juniorního copywritera, tak do nějakého měsíce se řešilo to, kdo si veme pod hrb dáme jídlo. A seniorní kopíci se do toho nějak extra nehrnuli. A já byla jak Hermiona Šprtka, jsem se tam hlásila, že já o to stojím, že to chci. A ty lidi mi nevěřili, že to zvládnu za začátku. Ještě aby ne, že když jsem byla úplně na juniorní pozici. Ale já jsem prostě ukázala to, že o to mám zájem a že vím, co dělám. A že prostě se budu ptát a budu se radit s ostatníma a výsledek už znáte. Jo. Na závěr doporučuji poslat ten follow-up. Jo. Schrň schůzku v nějakém krátkém e-mailu, udělej tam pár bodů, odrážek, prostě, co jste si řekli, jaký jsou další akční kroky, případně můžeš poslat návrh smlouvy o spolupráci. Nic jako uhánění klienta neexistuje. No a taková kapitola, o který se moc nemluví, ale já bych s tebou o ní dneska chtěla mluvit, jako jaký klienty fakt nechceš. Jo, jakože za mě není dobrý jako mít úplně každýho klienta. Může tě to potom stát spoustu peněz, spoustu času a může ti to podupat hodně i sebevědomí. Jo? Takže klienta, kterýho fakt nechceš, jo, je ten, který ti bude neustále mluvit do práce. Bude ti neustále vracet, bude ji po tobě předělávat, strávíš na tom totiž strašně moc času a on ti zaplatí jenom zlomek. Dál nespolehlivý klient, jo, neodpovídá ti na e-maily, nebere ti telefony, nedorazí na schůzku nebo přijde hodně pozdě, neomluví se. Jako kdyby tohle měl být jeden ten faktor a zbytek bude fungovat, to je v pohodě. Ale ve chvíli to na sebe takhle jakoby navazuje, jo, nereaguje na prosby o dodání podkladu, prostě cítí, že se furt na něčem zasekáváš, jdi od toho, jo. Tohle prostě je velký výstražný kužel, protože je šance, že ti nezaplatí a že prostě bude to jeden velký průšvih. Nerespektující klient, jo, ve chvíli, kdy nerespektuje tvoje hranice, smlouvá neustále o ceně, nerespektuje tvůj volný čas, dovolenou, víkendy a i přes tvoji komunikaci, když mu to prostě říkáš, tak ti prostě dává najevo, že jako to respektovat nebude a porušuje neustále ty pravidla, tak to je taky někdo, koho úplně jakoby nechceš. No a klient, ze kterého prostě nemáš dobrý pocit. Já vždycky říkám, dávejte na gut feeling, jo. Všem svým klientům to říkám, všem svým klientkám to říkám. Dávejte na gut feeling. Dávej na něj i ty, jo. Prostě pokud budeš cítit už na prvních schůzkách nebo při první komunikaci, on to nemusí být něco jako uchopitelného,
ale cítíš, jako, že to úplně není ono, jo? Že to úplně není dobrý. On se ten kiks může potom projevit po pár týdnech, měsících, třeba tak, že ti ten klient nezaplatí, že úplně zmizí, jako, že prostě s tebou nebude komunikovat. Prostě pokud z té spolupráci nemáš dobrý pocit, tak z ní vystup, jako nestojí to za ty nervy. Tvůj první klient totiž může to být tvůj sledující na Instagramu, který tě pozoruje už měsíce, ale může to být taky tvoje kamarádka, která si tě konečně spojí s tím, co děláš a najednou si řekne, hele, tohle je něco, co potřebuju, tak já si to tady od té holky prostě vemu. Může to být někdo z facebookové skupiny, komu pomůžeš třeba komentářem zdarma, a nebo firma, který pošleš e-mail s nápadem, co zlepšit a oni řeknou, jo, to je super, to se nám líbí, tak my se jí ozvem. Klienty určitě neulovíš, jo, klienty získáš, když ukážeš svou hodnotu a nebojíš se o ní mluvit a když budeš dávat najevo, že víš, co děláš a že si věříš. No, dostáváme se k závěrečné kapitole a to sice sledující nerovná se kupující, jo. Jak si nenechat rozházet sebevědomí chybějícími lajky. Lajky nejsou měna úspěchu, jo. Lajky totiž nejsou zaplacený objednávky nebo zaplacený produkty. A nízký počet srdíček u tvých příspěvků neznamená malý zájem. Jo? Lidi často sledují potichu a nakupují ve chvíli, kdy jsou připravení. A zažila jsem to u jedné klientky, kdy ten engagement ve smyslu lajků a komentářů nebyl nikterak závratný, ale když jsme potom uváděli různé služby a produkty na trh, tak ty lidi to fakt kupovali. Jo? Takže je to fakt extrémně zavádějící. Co je mnohem důležitější než lajky, jsou dosahy. Kolika lidem se ten příspěvek ukázal. Nějaké uložení, sdílení, jo, to všechno vidíš ve statistikách. Odpovědi na otázky v příbězích, jestli s tebou ty lidi jakoby aspoň reagují na tebe, komentují ti ty věci v těch příbězích, píšou ti do těch zpráv, jo, můžeš si s nima takhle navazovat fakt jako velký pouto a hrozně hezky to funguje v rámci budování té komunity. Počet nakliknutí na odkaz ve tvém bio a určitě nějaký zprávy od sledujících. Jo? To je daleko víc vypovídající, než to, jestli ten daný příspěvek měl tolik a tolik srdíček. Co teda sledovat na tom tvém profilu místo těch srdíček? Sleduj reálný engagement, jo? Počet odpovědí na stories, kolik lidí se přihlásí na ten tvůj webinář, nebo stáhne e-book, nebo projeví zájem o tvoje hrníčky, o tvůj chleba, případně další produkty, který si vymyslíš. Čeho přichází lidé na tvůj web, jo? Mrkni určitě na analytiky, Google Analytics, případně analytik přímo z Instagramu, a který obsah nejvíc rezonuje, klidně i bez lajku, jo? Že ti třeba lidi na to napíšou, jo? Že hele, tohle se mi strašně líbilo, to je super, nebo ti hodí komentář, že to je pro ně něčím přínosný, tak to je přesně to, co chceš. A určitě sleduj trendy u svých sledujících a nejen u konkurence, jo? Může se u tebe vykrystalizovat prostě nějaký typ obsahu, který ty lidi budou fakt chtít, tak ho tvoř dál, protože prostě to chceš dělat pro ně, budovat si tu komunitu a následně z té komunity těžit a získávat z ní klienty. Jak si teda nastavit ten profil, aby to vůbec mělo smysl? Jo, pamatuj na to, že bio je tvá výloha a určitě ji nenech prázdnou. Co tam nemá co dělat, jsou názvy tvých štěňátek, pejsků, kočiček, dětí, prostě kolik máš dětí a takovéhle věci. Pokud chceš něco prodávat, nějak se prezentovat, tak to tam prostě nedávej. Jo, můžeš tam napsat něco jako, že jsi máma podnikatelka, to hezky funguje v rámci klíčových slov, v rámci SEA, ale nebudeme tam vyjmenovávat, kdy se naše děti narodily a jak jsme strašně šťastní, jo. Jasně řekni, co děláš a pro koho, jo, co to může přinést do života těch lidí, kteří tě sledujou. Já tam mám třeba pomáhám ženám proměnit nápady v podnikání, které vydělává. Jo, jasný, stručný, jednoduchý. Určitě používej klíčový slova, protože na Instagramu, celkově na sociálních sítích začíná čím dál víc fungovat SEO. Jo, lidi tam hodně vyhledávají věci. Dokonce jsem viděla nějaké statistiky, že generace Z už jako daleko víc vyhledává na TikToku než na Google. Třeba ve chvíli, kdy někam cestujou, třeba do Itálie, tak hledají nejlepší zmrzlinu v Římě, tak to hledají na TikToku a ne do Google. Takže určitě se na to zaměřím, měj tam důležitý klíčový slova, přidávej call to action, to znamená nějakou výzvu k akci a odkaz, třeba stáhni si e-book zdarma, nebo tady si můžeš přihlásit na můj webinář, nebo tady si můžeš zarezervovat svou první konzultaci a určitě si aktivuj profesionální účet, nebo účet pro profesionály na Instagramu, je to zadarmo, ale máš přístupy ke všem analytikám, takže si můžeš vyhodnocovat, co se lidem víc líbilo, co míň a podle čeho pak můžeš tvořit svůj další obsah. No a best practices pro růst a budování komunity. Určitě sdílej svůj osobní příběh. To je něco třeba, co u mě jako funguje už roky. Buduješ tak důvěru a nejenom tu pozornost.
lidi se s tebou stotožnějí a to stotožnění je úplně skvělý. Oni ti prostě potom dávají víc té důvěry a fakt si řeknou, jo, tuhle holku nějakým způsobem znám, je to taková ta holka odvedle. Já si od ní ráda nechám poradit, ráda jí to zaplatím, fakt to funguje skvěle. Určitě buď konzistentní, dej tak 3 až 5 postů týdně, ideálně denně storíčka, ale třeba já jsem v tom hrozný flink, jo. Já mám teďko na kontextáckém Instagramu asi 720 sledujících a jsem v tom extrémní flákač, jo. I na druhém profilu, na jakýmkoliv profilu, kdy jsem kde byla, tak jsem v tom hrozný flákač a jsem radši jakoby zastánce jaký autenticity, ale pokud fakt chcete, aby vám to rostlo, tak do toho musíte investovat nějaký čas. Mluv přímo na cílovku, jo. Taky máš pocit, že hele, stalo se ti tohleto někdy, nebo co si o tomhle myslíš, jo? Prostě komunikuj s těma lidma, na druhé straně toho displeje člověk, jo, takže chceme ho nějakým způsobem zasáhnout a nějak se k němu dostat. Zeptej se, zapoj se, dej hlas té cílovce, můžeš vyvolat takovýto Q&A, můžeš udělat nějakou anketu, nějaký minikvíz, tohle to hrozně hezky funguje. Určitě uč, inspiruj a prodávej. A přesně takhle v tomhletom pořadí to jako dělej. Jo? Přidávej nějakou hodnotu navíc, o to víc ty lidi budou rádi sledovat a budou ti věřit. Odpovídej na komentáře i na zprávy, prostě komunikuj s těma lidma. Jo? Když už ti ty lidi začnou psát, tak si to buduj, tu komunitu a prostě bavte se o těch věcech a používej aktuální formáty. Jo? Teď jsou to hlavně reels, karuzely a minivlogy. Nejde o kvantitu, jde o kvalitu toho vztahu. Možná, že máš 150 sledujících, ale třeba 20 z nich čeká na to, až budeš chtít něco prodat nebo až nabídneš svý služby. Jestli tomu fakt nevěříš, tak tady mám jeden příklad za všechny z mojí praxe. Tohle se stalo teď, tohle je 14 dní stará záležitost. Jo. Sdílela jsem nový e-book jen přes stories a post. Vidělo ho 4000 lidí, plus minus, co jsem tak počítala ten engagement a koukala jsem do analytik, protože jsem to kombinovala s kontextáckým profilem a s tím mým osobním. A byla to kombinace stories, postů, ManyChat. Ten post šel jenom u mě na kontextu s ManyChatem a jinak to byly stories na kontextáckém Instagramu a na mém osobním. Na mém osobním jsem k tomu žádný post nedělala. Na profilu jsem měla v tu chvíli asi 600 sledujících, jo, na tom kontextovém. Největší počet stažení toho e-booku nebo přihlášení od odběru newsletteru šlo přes storíčka. Výsledek byl 250 kontaktů nových do e-mailing listu. Ten konverzní poměr jsem si spočítala na 6,25 bez placený reklamy, což je jako úplně úžasný výsledek na to, že jsem fakt do toho nedala ani korunu, když nevemu to, že jsem si zaplatila ten ManyChat. A i malý profil fakt může mít velký dopad, když mluvíš na správný lidi ve správný čas a dáváš jim skutečnou hodnotu, když to dokážeš prostě dobře nacílit na tu tvoji cílovku. No a co tě čeká dál? Už jsme v úplném závěru a já tě tady nechci nechat úplně jako na pospas tomu všemu, co jsem ti řekla. Chci ti nabídnout ještě jakoby pokračování té naší společné cesty. Chtěla bych tě pozvat, aby ses přidala ke mně do Kontext Hubu, který nese název Business a Marketing. Nejprve bych ti chtěla představit Business Hub, což je program pro ženy, který chtějí rozjet podnikání, i když zatím ještě jako tápou a jsou úplně na začátku a nevědí si rady. Projdeme spolu od nápadu k výdělečné službě nebo produktu, celý ten proces, jak to vlastně udělat, ten magic. Naučíš se, co a jak prodávat. Efektivní, praktický tipy, jak prodávat, prodejní techniky, jak si nastavit cenu, jak najít ideální klientku, řekneme si takový rozšíření k tomu dnešku. Získáš funkční podnikatelský plán a návod na nízkonákladový start a mindset, který tě podrží a najdeš tam strašně moc bonusů, prodejní copywriting, šablony person, plánovač a tak dále. Dostaneš i přístup do uzavřené komunity, která bude ve facebookové skupině. Je toho daleko víc, můžeš si všechno přečíst v bonusových materiálech, tam toho najdeš tunu. A jenom abys věděla, ta pre-launch cena je 2990 korun. Já budu dělat pre-launch v červnu, pokud tě to zajímá, přihlaš se na waitlist, najdeš to všechno tady přímo pod tím webinářem. Já budu mít totiž omezený počet míst, jo, a tady zrovna do Business Hubu budu mít jenom 5 volných míst, takže kdo dřív přijde, ten dřív mele. Já samozřejmě budu dělat launch později, budu ho dělat potom na podzim, ale už bude za vyšší cenu. Dále bych ti chtěla ukázat Marketing Hub. Ten je přesně pro holky, který chtějí být víc vidět. Už mají nějaké podnikání a chtějí to ještě víc rozběhnout, chtějí, aby ten svět se o nich dozvěděl. Je to komplexní kurz o brandingu, copywritingu, SEO, sociálních sítích, e-mailingu a dalších věcech, které ti pomůžou na tvý cestě k tomu, aby tě online svět fakt viděl. Ukážu ti, jak vytvořit portfolio, funkční a efektivní business plán i poslat první newsletter, ukážeme si různý nástroje a jak s tím pracovat a prostě tvořit obsah, který prodává.
Najdeš tam zase praktické ukázky, šablony, typy z reální praxe a budou tam i bonusové moduly, z nichž jeden je o AI v marketingu. Budeš mít taky přístup do uzavřené facebookové skupiny a do prostě naší komunity, kde se budeme vzájemně podporovat a třeba tam najdeš i nějakého prvního klienta. A pre-launch cena je 3990 korun, která je nastavená pro prvních 5 lidí, kteří se přihlásí, pak se to zavře a bude se to na podzim spouštět znovu nebo respektive dál a bude to za daleko vyšší cenu, takže doporučuji, pokud už teď jako si říká, že ti to zní prostě jako hudba pro tvoje uši, tak se určitě zapiš na waitlist. Přečti si o tom něco víc v mini e-booku a zapiš se na ten waitlist, protože fakt jako počet míst je strašně málo. Už teď se mi ten waitlist plní a pokud tam chceš být, tak ať to nepropásneš. No a pokud si teďko říkáš, hele, já bych ale potřebovala obojí, jo, tak bych tě hrozně ráda pozvala do mýho komba. Já samozřejmě moc dobře vím, že to kombo je to nejvíc, co můžeš dostat. Prostě mít efektivní business plán a zároveň umět svoje služby a produkty prodávat. Tohle je teda kompletní výbava pro ženy, který to s podnikáním myslí fakt vážně. Získáš oba dva programy, od nápadu po strategii, po marketing až k zákazníkům, prostě všechno spolu probereme. Navíc k tomu dostaneš VIP mentoring a budu pro tebe 2 měsíce na chatu, kdyby se chtěla na cokoliv zeptat, kdyby si se mnou chtěla cokoliv konzultovat, což je prostě úplně mega plus, který jinde v programech nenajdeš, minimálně u mě. A pre-launch cena je 7900. Potom to půjde fakt nahoru a tady v rámci komba mám jenom 10 volných míst, abych dokázala udržet kvalitu pro všechny, co ji budou potřebovat. Takže pokud fakt už jako cílíš na to kombo, tak doporučuji být na tom waitlistu, protože se to blíží, tak ať tě to nemine. Mám fakt velmi omezený počet míst, jak už jsem říkala. Takže pokud tě to zajímá, zapiš se na waitlist a odkaz najdeš přímo pod webinářem a kompletní rozpis prostě těch programů, co tam všechno najdeš, co je všechno v ceně, najdeš v bonusových materiálech. No a jdeme na závěrečný shrnutí a na takovou malou připomínku, že na to fakt máš. A co si dneška doufám odnášíš, to, že sebevědomí v podnikání nezačíná tím, že si věříš, ale tím, že jednáš, i když pochybuješ. Tvůj nápad má určitě hodnotu už teď, ale jen když ho pustíš ven, potřebujeme vědět, jako jestli to funguje v té realitě nebo ne, jestli to nefunguje náhodou jenom ve tvý hlavě. Klienti nepřijdou, když o tobě nebudou vědět, když ty o sobě nedáš vědět, takže určitě buď vidět a slyšet. Nikdo jiný ti nedá svolení začít, jo? Musíš si ho dát sama, prostě jako nepřijde nikdo z ulice a neřekne ti, hele, jdi do toho, prostě musíš začít od sebe. I s málem fakt můžeš začít vydělávat, důležitý hlavní je začít. Hledej aktivně klienty, ale říkej i ne těm tam, kde to prostě tolik necítíš. A prosím, nepočítej lajky, ale zaplacený objednávky, to je to nejdůležitější. Jo, pamatuj si, že sebevědomí je návyk. Co se týče závěru, tak já už se s tebou pro teď loučím. Chci ti jenom připomenout, že součástí webináře jsou i bonusy. Mrkni do mini e-booku nebo si stáhni nějakou z motivačních tapet, který tě podržejí ve chvíli, kdy to budeš potřebovat. A moc prosím, vyplň mi zpětnou vazbu, jak se ti webinář líbil. Na tvém názoru mi fakt záleží a ráda ten webinář zase do příště nějak vylepším. A jestli mi chceš napsat, tak klidně můžeš buď na Instagramu a nebo do e-mailu ahoj@context.cz. Tak se měj moc hezky a doufám, že se uvidíme v hubu.